Čus, zdravím vás u dalšího videa. Tohle video bude spíš takový informační, bude tady, proberu tady teda hlavní důvod, teďka nejspíš delší dobu nebudou videa, uvidíme jak to dopadne. Když by to někdo teda fakt hrozně moc chtěl vědět, tak byl jsem na trhání zubu a špatně se mi mluví, takže doufám, že tohle nějak zvládnu namluvit. Co se dál týče, tak dole, teda kvůli tomu, že už se množí tady otázky, jaký módy používám a tak dále, tak nejenom, že u všech videí je napsaný, že všechny módy lze najít na VOT portálu, tak ale je to pravda, jako sice tam najdete třeba starší verzi, ale to neznamená, že nemůžete do Google napsat prostě jméno toho módu a napsat třeba 8.7, jako jo, o to nevím, proč to neumíte, nebo proč vás to nenapadne. Ale to tady teďka nehodnám řešit, prostě dolů do popisu videa dávám dva odkazy, jeden bude na ResMods, to znamená, že prostě když chcete úplně to stejné, co mám já, tak to akorát stáhnete a dáte si to vlastně do složky s hrou, vedle vlastně složky s ResMods, dáte vlastně, že to chcete přepsat a takový ty bláboli. A to bude tím vlastně úplně to všechno stejné, co já, kromě XVM, který vám prostě bych musel nějak vysvětlit, co dál udělat a to zatím teda jsem na to nepřišel, jak to nějak pro vás udělat, takže to bych když tak někdy do budoucna. Snažím se teda na to nějak přijít, ale ještě se to musí promyslet pořádně. A druhý odkaz bude World of Tanks mody a tam budou složky jednotlivý s modama, který já používám. Jo, nebudou tam, nebude to teda, bude to jednotlivé ty mody udělané, abyste si teda mohli vybrat, který teda chcete. No a pokud budete chtít nějaký, pokud budete chtít ty zvuky jenom těch výstřelů a motorů, který já používám, co tam jsou, tak musíte ze složky res, která je ve složce World of Tanks, skopírovat složku audio a nakopírovat tu do složky ResMods 087. Do té složky vlastně skopírujete to audio a potom to audio, který je v té složce plus nějaký ještě další soubor, musíte nakopírovat do té složky ResMods 087, dát, aby se to sloučilo a nahradit soubory, který vlastně tam budete kopírovat a budete tam mít ty módy, no já nevím, jako pokud budete mít nějaké otázky, proč vám to nejde a jestli vám něco blbne, na mě se neobracejte, přes tyhle věci já moc nefunguju, takže pokud teda tady to prostě máte, dějte si s tím, co chcete, pokud vám to nepojede, já za to prostě nemůžu a musíte si prostě poradit nějak sami. No, dál bych se chtěl obrátit teda, hodně otázek je, že se mě furt ptáte, jestli udělám video na nějaký tank nebo něco takového. Hele, já vám říkám, že prostě co udělám, to udělám. Můžete se zeptat a já vám dopředu teďka říkám, že pokud se podíváte na nějaký mu technologický strom, který mám vyzkoumaný, a vidíte, že jsem třeba u té 110E5, tak asi by vám mohlo dojít, že M103 dělat nebudu. Nebudu kupovat znovu kvůli tomu, abych udělal video, pokud se mi teda na určené ocitné posádka se 4 skillama a nějakých 4 miliony, jako jo, to nehodlám to dělat. Pokud by se mě naskytla nějaká možnost na nějakým jiným účtě si za to zahrát, udělat s tím nějaký dobrý score, tak potom možná, ale říkám, na svým účtě už to dělat nebudu. Výjimkou třeba bude, já nevím, můžu dopředu říct Isuna, že jestli se někdy povede nějaká sleva na něj, tak ho budu kupovat, na to bude určitě video, ale třeba King Tigera, toho dělat už nebudu, protože mám E100 a já se k tomu nebudu vracet, musel bych kupovat 75% posádku, protože 100% to stojí goldy a to já bohužel nechci utrácet. Takže prostě pokud se zeptáte na nějaký nižší týry, rozhodně týry nižší než 7, 7 a minus, pokud nejsou zrovna v technickém stromě tam, kde já jedu a nedostanu se na ně, tak ty rozhodně nebudou. Budou teda maximálně, kdyby se mi nějaká příležitostně, tak osmičky a víš, no, ty minulý, třeba jak Tiger, Ferdinand, nebo něco takového, ale opravdu říkám to, prostě spíš počítejte s tím, že to nebude. Videa dělám na tanky, které jsou v pořadí a ne, které už jsou za mnou.
Takže to by byla jedna věc. Potom otázky typu, co je lepší, M103 nebo S75. Na tuhle otázku já vám prostě nebudu odpovídat. Jediná možnost, kterou pro vás mám, je, že mě musíte napsat, co máte rádi za styl hry. Jestli jste, jo, takový to, jestli rádi ostřelujete, nebo jestli jste rádi v první linii, nebo jestli chcete pancíř, nebo rychlost, musíte tam prostě něco napsat k tomu. Já můžu říct svůj vlastní názor na to, ale já říkám, jako M103 a S75 jsou dva úplně rozdílné stroje a tyhle dva stroje prostě nejde porovnávat. Nemůžete porovnávat prostě, i když je to na stejném týlu, tak prostě Ačko a Bčko neporovnáte. Ty písmena jsou obě dvě úplně jinačí, i kdybyste po mně chtěli a mučili jste mě, tak prostě já vám nic neřeknu. Takže prostě tak jo, já vám prostě na tohle nerad odpovídám, protože fakt na tohle neexistuje jednoznačná odpověď, prostě pro každého je jinačí tank dobrý, pro druhého je zase špatný, jo, na tohle já vám prostě nebudu odpovídat a prostě, prosím vás, už se s tím smířte. Tady tyhle otázky mě vždycky hrozně vytočí, protože za sebe prostě musím říct, že skoro každý tank je vynikající, ale prostě nemůžu vám doporučit jeden tank, potom bych k tomu druhému prostě uškodil, jo. Nemůžete prostě po mně chtít nějaké rozhodnutí, když vás vůbec neznám a chcete prostě jenom, abych prostě porovnával nějaké statistiky nebo něco takového, to prostě nejde. Ten tank o sobě prostě něco umí a je na něco stavěný a já vám nemůžu doporučit tank, když vás neznám a nevím, jakou strategii vy hrajete, jo. Proto jsem u, třeba u těch premiáků říkal prostě, co komu bych doporučil, nemůžu říct, že T-34 je lepší než LoVe. V jedných ohledech ano, v druhých zase ne. Každý tank je pro někoho lepší a pro někoho horší. To si myslím, že by teda bylo všechno, co se týče těch modů, tak teďka to bude teda na verzi 8.7. Na verzi 8.8 už asi nejspíš nepojedou. Takže asi na verzi 8.8 taky asi něco udělám, ale asi až zase ty mody nashromáždím a udělám si vlastně tu celkovou konfiguraci, kterou já budu používat, což bude chvilku trvat, než se ty mody na 8.8 zase objevijou. Takže prosím vás, dejte mi taky chvilku čas. Jinak mám naplánovaných hodně videí, bohužel teďka mě tady tahle operace to trošku znevýhodnila. Vadí mě to, určitě to uslyšíte, že nemluvím zrovna dvakrát normálně. Ale budu se snažit teda co nejrychleji se dát dohromady, abych mohl dělat teda další videa. Samozřejmě prostě musím chvilku počkat, až se mi udělá trošku líp. A doufám, že to pochopíte. Jinak chtěl bych poděkovat lidem, co jsou se mnou už od začátku a jen tak, kdyby to někdo nevěděl, tak překročili jsme hranici těch 1000 odběratelů, za což jsem hrozně moc rád. A chtěl bych se vám přiznat, že jsem nikdy u těch lidí, co dělají ty videa, nepochopil, jak můžou děkovat za každý odběr. Za sebe teda teďka musím říct, že to taky moc dobře nechápu, protože nebo budu to chápat, až prostě u každého videa bude počet zhlédnutí vyšší, nebo stejný, nebo vyšší, než mám počet odběratelů, jo? Když má člověk odběratelů 1000 a má u videa 500 zhlédnutí, tak mě to sere. Když mám 1000 odběratelů, u videa mám 2000 zhlédnutí, tak je to úplně super. A za to jsem hrozně rád, jo? Takhle to pochopte. Že pro mě je důležitý, ano, je to hrozně pěkný, že mám 1000 odběratelů, ale pokud je u videa pod 1000 zhlédnutí, tak je to špatný, protože prostě ti lidi se na to nedívají. Ale pokud mám 1000 odběratelů a u videa je třeba 1500 zhlédnutí, tak jsem za to rád, protože je to fakt jako pěkný. Jo, takže za to bych chtěl poděkovat, jestli máte nějaký nápad, někteří lidi dělají nějaký speciální nebo něco takového, tak napište do komentářů dolů pod video, já si to budu číst. A samozřejmě je co smysluplného, jo. Jako zapomeňte na nějaký prasárny nebo něco takového. Pokusím se teda něco vymyslet, přece jenom si to zasloužíte, já jsem nikdy nevěřil, že bych mohl mít takovýhle kvality, ale já doufám, že se nám to povede ještě dotáhnout mnohem výš. Nicméně tohle by bylo asi všechno, co jsem chtěl říct. Jo, já si myslím, že to je všechno, takže já se budu snažit dát dohromady a vy prostě toho budete muset vydržet. Možná nějaký video už v brzké době bude, uvidíme, jak na tom budu. Ale nespěchejte na mě, přece jenom kdo ví, o čem mluvím, tak asi ví, jaký to je, pokud ne, tak buďte rádi. A teda já se už těším, jak se uslyšíme u dalšího videa, takže čus.